Čau lidi, v bytě tolik místností, že reálně nevím, v které jako mám začínat vlog. Já jsem tady tak jako pochodovala, že kde natočím ty úvodní záběry a pak jsem prostě došla na to, že nevím, že ten byt je prostě moc velký. To je hrozné, to je úplně strašné lidi, že mám strašně velký byt. Basically, what's going on je to, že dneska je den 2 stěhování. A to je ten, že my se dneska dovezou vlastně úplně všechno. Dneska ráno rodiče byli v mém bytě v Brně, kde jakoby dohlíželi na to, aby prostě stěhováci nastavili všechno do dodávky, aby to prostě všechno bylo v pohodě zabalené a tak. A ta dodávka teďka jde semka, takže za chvilku mi tady zazvoní stěhováci a budou sem tahat vlastně úplně veškerý nábytek, který jsem měla v tom předchozím bytě, krabice, oblečení, nádobí, úplně všechno. Takže dneska to bude docela crazy, budeme to celé vybalovat, za chvilku má dojít Samuel. Měl tady být ráno už asi před 3/4 hodinou, ale rozmotali se mu dredy, takže musel jít na spravení. Má dojít Tadáš, ale ten ještě chrápe, takže jako, jak si můžete všimnout, mám super zodpovědné kamarády. A Martin má dojít po práci. Takže dneska tady budeme takhle jako vybalovat a jsem fakt jako zvědavá, jak to jako půjde. Protože jenom to jako zabalit mi trvalo, vole, 400 dní. A teď to jako ještě rozměstňovat a přemýšlet, kam všechno dáme, no bude to podle mě jako fakt sranda. Takže, yeah. Já furt nejsem úplně ještě jako rozhodla, která místnost bude co, protože tady mám, jenom tak jako vyházené věci, protože jsem tady teďka spala vlastně jenom jednu noc, protože jsme dojeli z Berlína a šli jsme na koncert Lil TJ. Takže jsme s kamarádkou spali tady jenom na té matraci, která ještě není povlečená, což je velmi hygienické, ale to povlečení taky není vyprané, takže by to nebylo o nic hygieničtější. Takže dneska, až dovezou prostě všechny moje věci na praní a sušák a tady tohle všechno, tak to chci vyprát, ale mimo jiné mi přijedou i vyprané peřinky, protože mám super maminku, která mi to hezky vyprala a nabalila. Takže mi dojedou vyprané peřinky a všechno, takže už můžu spát normálně jako na posteli. Nebo na posteli, na matraci, protože mojí staré postele jsem se zbavila, protože jsem si řekla, že si koupím větší. Já jsem měla 160 a teď jsem si koupila 180, protože tady na to jako je prostor. Jak můžete vidět, je to prostě úplně velikánské, takže reálně si sem můžu prostě dát obrovitánskou postel. A já budu si koupit nějakou jako pořádnější, mohutnější, trošku vyšší, protože moje je prostě malá, nízká, rozvrzaná, prostě ikeácká postel za pár korun, co si budem. Just let me live, ok? Prostě každý máme nějaké své metody, jak prostě we go around life. Takže přemýšlím ještě, co bude, jako musím to tady nějak teďka jako dát na jedno místo, aby to úplně jako nezavazelo, protože se sem bude jako nosit úplně nábytek a prostě úplně všecko. Takže než všichni přijdou, tak to musím nějak jako tady sama spacifikovat. Každopádně furt jako přemýšlím, co bude teda ložnice, protože jako mně se hrozně líbí ten obývák, nebo tahle místnost se mi líbí tím, že je prostě jako velká, má ty velikánské okna a že prostě to jako napovídá tomu, že by to měl být obývák. Ale upřímně já nejvíc času prostě trávím jako v ložnici a ložnice je vždycky takový jako můj safe place, kde prostě jako trávím čas a chci, aby ta ložnice byla ta jako největší, ta jako nejhodnostnější, jako nejhezčí prostě. A prostě se mi líbí ty okna, takže tohle to chci, aby byla jako ložnice. S tím, že ta postel půjde tak jako do prostředka, tady dáme moji skříň z bytu, tady takhle bude. A chtěla bych si udělat ještě make-up stoleček, takže ten bych nejspíš udělala tady, protože tady jsou ty zásuvky, takže to je úplně jako super. No ještě to prostě vymyslíme, vůbec jako nevím, jak to bude a hlavně kosmetický stoleček ještě ani nemám, jo? Každopádně, vy jste se mě ptali, že jako jestli se tohleto jako prochází jenom z ložnice, tak tady tahle ta místnost je normálně průchozí i z chodby, protože jako je na aby se jako do obýváku chodilo přes ložnici a normálně jsem dá jít i z chodby. Mamka mi říkala, že bych si měla udělat ložnici z tohohle, že to dává jako nejvíc logický smysl, že jako ložnice má být jako poslední místnost v bytě, protože to je jako nejintimnější. Ale já upřímně nevím. Jako, it makes sense, ale já upřímně nevím. Ale možná udělám ložnici z tady tohohle, protože tady jsou vlastně ty okna úplně přes celou tu stěnu a když se budu převlékat, tak tak to prostě všichni uvidí, vole. Jako samozřejmě, že si koupím jako závěsy a tady toto všecko, ale prostě je to přes celou místnost ty okna. Takže přemýšlím nad tím, že bych si tu postel dala semka, protože sem jde jako míň vidět zvenku. Ale upřímně si jako, no možná jo, možná dám ložnici semka. A si jo, tady by mohla být ta postel. Mně se zdá, že je to aj širší na délku trošku. To je tahle ta místnost. A to bych se musela podívat do půdorysu nebo to změřit, ale jako zdá se mi, že tahle je možná trošku větší na šířku. I'm not really sure. Každopádně tady by mohla být ta postel takhle, tady by mohly být noční stolky, bylo by to hezké. Jako, mně se líbí, že bude mít jako ta postel prostor z obou stran, že se k ní dá jako dojít a
se do ní nějak jako sešplhá, takže to je nice, že to bude mít po obou stranách jako dost prostoru. A tady by mohla být ta skříň. Ještě nevím, jak to vymyslíme, ještě make-up soloček hlavně jako nemám, ale potřebuju se rozmyslet, kam jim řeknu, ať dají gauč a kam jim řeknu, ať dají jako skříň moji, ložnicovou. No bude to ještě velmi zajímavé. Vidíte v mojí koupelně, kde budu samozřejmě dělat všechny get ready with me's a tady toto všechno. Já vím, že jako se mám třeba převléc a nachystat se a odnést ty věci z toho bytu, aby prostě ti lidi se mohli přijít a jako začít makat. Mě se hrozně nechce. Oh. No nic, já se jdu převlézt, abych tady nebyla jako ve skins šatech, když why the fuck not, já nebudu nic asi do schodu, ale jako není to úplně asi jako outfit na práci po bytě. Takže si dám mikinu a tepláky. Už nám tady ti super ochotní milí pánové, úplně hodní, vyskládali všechny ty věci a jdeme to vybalovat. Ale první, než to vybalím, tak si rozbalím reprák. Bo jsem si objednala reprák. Po 19 letech jsem si objednala prostě reprák. Abych si tady mohla pouštět písničky při stěhování. Děláš si prdel. Děláš si prdel. Děláš si prdel. Fakt? Děláš si prdel. Jak nejde to vidět, ale pocit. Shit. A to tam stálo jako plica. Hej, já to nějak zašiju. Ty na to radši už než šaně. Tak mi nejde vidět. Ty jo. Jo. Ty jsi král. Ty jsi to úplně zajebal. Lidi, máme gauč, úplně pecka, trošku jsem ho nařízl, ale tak jako musíš projít, čeho to. A ty hlavně to neříkej mamce a pak to vykvákáš ve videu. A jo, nesleduje své vlogy, že? Tak lidi, přišel další pomocník. Ty jsi tam nemáš žádný ten, ty tam nemáš žádný stolik malý, že? Zatím. Ne. No lidi, takže takový rychlý update. Je asi 1 hodina ráno a my teďka tady vybalujeme věci do kuchyně. Protože z té naší sešlosti, kde jsme měli všichni jako vybalovat, to vlastně vzrostlo v to, že jsme se všichni zhulili a pak jsme jenom seděli na gauči a povídali si a nikdo nic nevybaloval. Takže to děláme teď s Tadeášem, který tady prdí a smrdí. Takže lidi, konečně jdeme zprovoznit tady moji lampičku, mimořádnou. Jo, ty jsem teďka někam položila. A nevím kam. Tam vedle toho, vole. Tam vedle toho, vole. Takže jdeme vyzkoušet lampu tady do toho bordelu. Hustý. In my truck, panička Era. Very cute, right, you guys? Praha lidi, Praha. Juhu. Ty hraješ autodrom? Jo, lidi, jsme na autodromu. Dojeli jsme sem 10 minut před zavíračkou. Zase dáme lidičky. Co je tohle za řadu? Řada 19, dívej, my jsme přesně u toho, co potřebujeme. To nám tady někdo připravil. Řada 19 a my potřebujeme místo 7. Takže na začátku. Hey bro, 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 calm down, bro, bro, přestaň, přestaň. This one, jednou. Which one? This one. A bílá, jo? Nebo co to je? To je ten, ty rámy jenom. Jupi. Yes. I can make a man if I want to. To jsem já, kámo. Co? I can take your man if I want to. But lucky for you, I don't want to. Well, I'm very glad. A máme vybaveno. Počkej, fakt? Jo. Okay, let's go. A zvládli jsme to za 4 minuty. Woo! Druhá zastávka, Datard. Komáři už jsou tady. Takže, už máš VLED, já Samsung. A to je, že to je quad LED. A to znamená, že
skvěle. To znamená, že máš jasnější barvy a máš to celý jasnější ten obraz. Mm-hmm. Ale OLED je v tom, že on dokáže vypnout pixel, takže ta černá je úplně černá, jako máš na telefonu. Hustý. Takže prostě ty nevidíš ten rámeček telefonu třeba. To chci. A je to mnohem lepší než skvěle, to mě nebaví. Ale třeba tohle, on má OLED, tady ten telefon. Third option is this Ambilight. Really delicious. Jo, to má to, to se mi líbí. To je cute, to asi chcu, no. A to jako tady ty nenabízejí, ty ostatní. Ne, Ambilight je, to má patentovaný Philips. A to jako nebude mít to černo-černé? Já nevím, jestli má OLED, počkej. Ale dívej, tam ta je OLED a tam má taky tu Ambilight. Jo, tak tohle to je, no. Tohle OLED i Ambilight. My jsme reálně právě koupili televizi, Dyson vysavač a jdeme koupit i Dyson Airwrap. Protože jsem úplně jeblá. To je ten... Protože jsem úplně blbá. On má ještě jiný věc. A řekla jsem si, že prostě, on má všechny tady ty násady na to, ne? My jdeme koupit prostě i tady tohleto. Já jsem řekla, že dneska jsem těch peněz utratila málo. A řekla jsem si, že musím víc. Lidi, já než jsem přišla do Datartu, tak jsem si převedla na svůj účet, který mám jako s kartou, 70 tisíc. A já jsem si prostě dala jako moto, že mi z těch 70 tisíc nic nezbyde. Že je všechny utratím. Ještě, že poslal YouTube tu výplatu. Já jsem na to stoupnul, tak přijímám. Jsem si řekl, to jsem si řekl na bytek. Minus 36 tisíc. A ta katenka. It's crazy, you guys. Hustý. Je to tak fajn! Pojď se dívat! To bude Erik Meldík. Neštěstí, naštěstí, nosí střepy. Štěstí svý, aha. Zase slepý. Dívej. Já pracuju. Ty kdykoliv se něco nese dělat a vytáhneš před telefonovou kameru. Já pracuju. Já už to dělám, já nemůžu dělat nic jiného. Klasická. Uši, že nebude stačit celá tady si přelou sežrál. Vyjebány. Vyjebány. Taký blbole. A ty tak a dost. Dívej na to jedeš. Jsem moc ve škole. Pomoc. Já na tebe. Když je Buda, protože jsi se braňo. A já chybí ti on, nebo jenom po zvětěnosti. To je svůj. To je úplně přemluvení do duše. Ty jsi to měla. Je tam, je tam, je tam. Kamáš zmuhlila tehdá víc než teďka, to je úplně crazy. Já naše češtinářka jsme dávali sklo spolu. Cože? Cože? Toupí sední Kristýno! Slejka. Právě čekám, až pro mě přijdou rodiče a jdeme na policejní stanici na výslech kolikrát než v notebooku v domě. Nemám představu, jak budu pracovat, co budu dělat do školy, nedokážu se vůbec nic. Jak mám fungovat můj YouTube kanál, vůbec nevím, co dělat, nejradši bych se zabila. Ode dneška nebudu ani den, kdybych byla soubor, přísahám. OK. Můžu vědět, kam ty furt pochoduje. Jdeš furt? On furt je v prdeli, všimla si z toho? Zmrcku. Můžeš se vrátit? Hi guys. Hi sugar babies. The door you didn't know you needed is back. Yeah. Dneska basically jsme s Martinem kupovali stolek po televizi, který dneska chceme smontovat, aby jsme se mohli dívat na televizi, aby nestala na zemi, aby to nebylo jako u nějakých feťáků doma. A koupili jste prostě špatný díl. Koupili jsme špatný díl, takže jdeme koupit správný a jdeme se podívat, co tam bude hezkého. A to je ne, plán. Ne, fakt jenom pro tu skříň, ale... Proč?
No, protože to zase bude na 8 hodin a přijdeš s 20 taškama. A co jako? No tak jo, tak jako, why not? Jde to z tvého účtu? Jo, to je pravda, tak, no, tak jo. Tak já můžu nakoupit i na můj klidně, jestli chceš. No, no, tak jo. No takže lidi, jeden, vždycky jsme jeli na Zličín, ale už se mi na Zličín nechce, protože jsem byla 40krát a prostě moc kontroluju ty sebeobslužné pokladny, no. My jsme tam byli minule a my jsme si nahoře v restauraci koupili takové ty čokoládové vajíčka, ne? Prostě tam nějaké velikonoční. A my jsme to už otevřeli, rozežrali, dali jsme se do košíku a byli jsme dole u těch pokladen. A ta ženská, a ty čokolády si zaplatili? A já, děláš si. A já, jo, nahoře, ona, máte účtenku? A já, ne, ale je to rozjezené reálně. A ona, no já nevím, no. A já, že dívejte, jak jsem ukázala na Apple Pay, ne, že jsem to jako platila nahoře, jako prostě platbu z té restaurace. A ona, no tam nejsou ty vajíčka. A já, tak dívejte, já jsem našla fotku toho jídla, jak jsme to fotili, a tam na tom tácku ty vajíčka. A já, to máte. A ona, tak jo. Ale prostě úplně, prostě kámo, 50. Kámo, ale hlavně ten nákup stál třeba 10 000 a ty vajíčka stály, vole, 99 korun. Proč bys měla jako počku ujebat, vole, o 100. Asi kilo, vole. Jedeme do té IKEA, no. Lidi, dívejte se, jaký mám krásný vůz dneska půjčený. Já jsem z něho úplně nadšená reálně. Čiže to je tam to cesto, že? Jo. Děcka, já si vždycky půjčuju ty jejich škodovky, které jsou jakože alright, ale tady tohle to je reálně úplně mňam. A má to naježených 863 km, takže to je úplně jako nové auto. Mm-hmm. To je úplně, vole, nové a je to úplně, prostě úplně hezoučké. Je to napůl elektrické a napůl na plyn, nebo teda hovno na plyn. Jsem říká benzín a prostě všecko je dotykové a je to úplně skvělé. A tady je úplně strašně moc prostoru, což já vím, že jako takový unnecessary detail, ale prostě já mám strašně moc krámů, které prostě všude, vole, hážu. Takže tady jsem všechny najebu a tady máte cup holders a prostě je to úplně, to auto je úplně krásné. Je taková ta novota toho. Jo, je to úplně, oh, prostě it's so cute a prostě, nevím, no, prostě děcka, car for way, prostě dejte mi tu spolupráci. Lidi, sice nám to trvalo najít asi 20 minut, but we made it, guys! Čtyřikrát? No, víckrát podle mě. Děcka, ty mapy tady na tomhle jsou trošku matoucí a jsou trošku opožděné, ale já jim to odpustím. Já jsem mu prostě řekla, že nebudeme sedět toho jídla, takže týpek si koupil krabičku za 15 korun, aby si to mohl tady vychutnávat během procházení IKEA. To je prostě král. Takže update, už jsme prošli vrchní část IKEA, je tam úplně hovno. Ne? Ne. Protože nohy a mluvíš. Jo. Kde to natočím tu dne? Ne. To je můj styl vlogování, zmrde. To je hovno. Lidi, dejte jde za to, že, vole, točí, vole, nohy a u toho mluví, vole. Musíš, to je vlog, musíš tam mít vidět prostě. I hate these old vloggers. Like house flop. Kupujeme prkínko, protože jsem ho ztratila. Do košíku. Kačink. Ty jsi to chtěl udělat, přísám. Oh my god, my jsme úplně synchronizovaní. Děcka, mně se líbí tady ten mlýnek na pepř a na sůl, je to úplně krásné, já se to koupím. Jo, koupím si to. Děcka, ještě jedno prostředlo, protože... Kačink. No, protože prostě je potřeba. As a former business owner and future business owner, it's the, a very the fuck on fleek. It's very painful for me to look at this man buying basic ass IKEA shit. On právě řekl, že tohle je aesthetic. To ti udělám, vole, ve Photoshopu za 4 sekundy a ti tam dám tvoje oblíbené League of Legends, vole, characters. Tak Eka a Luciana, tak jo. Tak to by bylo nice. Tak zvaneš to, tak já si to nekoupím, ale uděláš to? Deal? Takhle to chceš? Jo. To je ale úplně hrozné. Tohle z toho a tady bude postava. Asi třeba 4 lolko, nemusí to být jako v řadě. Pak Overwatch a pak tam můžeš dát fotku fretek. A pak tam můžeš dát klidně jeden obličí sebe. Ale ať to tak jako moc jako není velký. Nějaký třeba zmenšení. Ne, ale jestli bys to zvládla, tak je to super. Jo, ale do všeho dám fotky sebe. Tak já beru to. You are making me uncomfortable with your design choices. Děcka, my když jsme tady byli s Tadášem, tak jsme koupili tenhle ten květináč, ale o trošku menší. S tím, že do toho dáme tu strelíci a ona tam nevlezla. Protože ten menší je tady.
tady za mnou je ten menší, co jsme koupili a my jsme až doma zjistili, že se do toho nevešla, protože jsme debilní a nevyzkoušeli jsme to. Ale oni tady mají větší verzi toho květináči. To znamená, že ho můžu koupit a vleze se tam ta stelicie. Takže teďka uděláme test, jestli se tam vleze. Takže stelicie. A vleze se tam úplně perfektně. Takže koupíme tenhle květináč. A pak ještě najdeme kytku do toho menšího květináče, co už mám doma. Samuel odešel a nechal mě tady vlogovat samotnou, je to trapné. Dětské můj toxic trait je ten, že si kupuju furt dokola monstery a pak vždycky vyrostou a jsou moc velké a mě už se nehodí do bytu, protože jsou moc velké, tak je dám rodičům. A teď si kupuju zase další monsteru, protože mám doma květináč, do kterého nic nemám, takže do něj potřebuji něco koupit. A nejvíc se mi líbí monstera. Juchu. Jupi, dětské, kupování dílu k televizi číslo 2, protože ten první jsme koupili špatně. A tohle je už ten správný. Budeš mít tu čest? A vezmeš to? Králi? Ano. Hi. Čau lidi. No, bych úplně nezmiňoval, co se teď stalo. No, možná, když si předplatíte Hero Hero, tak možná se tam dozvíte. Možná tam uvidíte líkou sex tapes IKEA. Mám 10%, 10% z toho. Tak to je docela málo, bych si vypila víc. No. Každopádně, dětská. Přibokraj se, prosím. Jsem. Aha, tak už jsem. Děcka, už jsme nakoupili v IKEA, máme tady ten díl náhradní. Takže konečně bude stoleček, šikovný samíček, to určitě smontuješ, jo? Jo, trufáš si na to. Jdeme si karaoke. Hlavně bych sál jídlo. Oh my god. A jedeme karaoke. No, schválně. Jsi to naučila? Ne, ty jedeš karaoke. A jedeme. More čutí je. Dneska my jsme jednou jeli autem a Samuel, dívej, já mám tady tu super českou písničku, kterou ti chci pustit. To je takový prostě ten banger. Co prostě posloucháš ze strany, je to banger. Pro tebe jsou zas bangery totální shit, ty jsou pro mě. No. Lež má dlouhý dobrý nohy a velký pevný kozy. Tak doufám, že máš pěkný auto, v který mi chceš vozit. Pak nabídnu ti pusy, jako sklenici vody, ve který se utopíš, už probudíš, že přijdeš do byla nebo ne, ale já nabírám spíš, nejsem dusný. Moje hudba zní a ona tančí, chodí všude za mnou jako mý stíny, já to vím, stíny, já to vím. Tahle byla pro mě něco jako weed, hrozně voní, ale nemůžu jí mít. A moje hudba zní, ona tančí, a ten zátel má sami hybuje. Já už bych si šel najíst, jakoby. Tak jdeme na Mekáč tady? Tak já na mě navigaci na Mekáč. Tak jo. Dáme si káme nůžky, kdo vyhraje, tak platí. Teda tak kdo jo. Prohraje. Jdem ještě dlužíš 5 litrů, takže moc ne to. Za co? Pamatuješ si, ty se nepamatuješ včera? Já jsem ti je dala a ty si položil na stůl. Já si dělám prdel. My jsme se včera vsadili. Že jsi v Kinder Joy, ale to není takové to Kinder Bajíčko. Možná jsme se vsadili pod vlivem nějaké látky. No, prostě jsme se vsadili, jestli v Kinder Joy vajíčku je hračka a Denča o 5000 a jako fakt jsme si podali ruku. No, samozřejmě někdo vyhrál, že jo, ale prostě si nemůžu vzít od tebe 5 litrů, jsi blbá, vole. Já prostě svoji sásku, já jsem se vsadila s Tadášem o tom, že neodepíše jeho šukačovi o 10 000 a víš ten co, smrt to uděláme takhle, tak to uděláme takhle. Dáš mi, nebo ne dáš, ale mám u tebe 2 500 půlku, protože 5 000 je hodně a budeš to třeba, že zaplatíš třeba jídlo, chápeš, že se to takhle jako to, protože nemůžeš mi dát vhle 5 litrů. Jo, můžu. Ne, nemůžeš. Já svoje sásky dodržuju. Ne, to je úplně insane. Vzali byste si od kámošky, nebo prostě jako chápete, někým, s kým prostě trávíte čas jako 5 litrů, jakože. No tak pojď, kamenůžky, kdo prohraje, tak platí. Tak jo. Kamenůžky, papír, teď. Kamenušky papír teď. Kamenušky papír teď. Kamenušky papír teď. Let's go.
Ty bys si vzala ode mě 5 litrů? Jo. Jako fakt? Jo, no shame about it. Fakt? Jo. Totálně bych si je vzala. Jsou tam furt na tom stole? Jo, jsou. Já jsem se ráno vzbudila a já. Proč je tam 6000 vitálik? Protože já jsem... Jo, já jsem neměla, já jsem měla jenom 2000. Tak já jsem mi tam, já jsem ti dala 6 a já. No, a ty ne, ne. A pak je položil na stole, já se ráno vzbudím a já. Proč tam kdybych tam ještě přidal litru, víš co? A co kdybych udělal, že bych si vzal ty prachy a prostě bych kupoval jídlo, jakoby... Protože to bys chtěl tak čítat. No, měl bych hlavně výčitky, no. My tady máme úplně carpool karaoke, víš co? Hej, věděl jsi, že carpool karaoke? Děcka, počkej, jo, že to končí. Carpool, ne, jo, víš, jak vypadá carpool? Jo, to auto jde po těch. Jo, to není, že auto, že on ne, řídí, on ne. Má jenom ruce na volantu, dělá, že řídí, jo. A oni jedou na vlečce, jo, prostě. Jo, to je úplně lame. Prostě losers. Děcka, Samuel říkal, že bychom měli natočit video, jak máte ty sluchátka, taková ta challenge. Jo, od Easy Razer 2. Jo, ale vzhledem k tomu, že jsme natočili TikTok, který furt nepoustl. Jo, chceš vidět, jak jsem ho poustl? Já jsem ho poustl a pak jsem ho smazal, protože to mělo nula views. Protože tady ta lens mě nakazila tím, že vole mám nějaký shadow ban a reálně poustl jsem včera další video s Lukášem, nic. Prostě nic. No má nula prostě views. Jako jo. Absolutně jako nic. Já mám prostě shadow ban na TikToku a jsem ho se nakazil. No. Na poláru chytám zas. Praha, vídej baby, jestli máš čas. Jak dlouho tato kamera bude to... držet, než spadne, co myslíš? Já si myslím, že pohoda. Já si myslím, že to nemá vydrží. Myslíš? Shory malá jako puto, shory šílená. Hej, napište, co znamená shory. Napište, co znamená shory. Na Polaroid chytám zas. Praha, vídej baby, jestli máš čas. Děcka, máme tady menší problém v ráji a to je ten, že to pořád není postavené. Momentálně to u mě v obýváku vypadá takhle, já jsem tenhle vlog chtěla zakončit tím jako omaka, děcka, dívejte stoleček, už mi stojí televize, juhu! Ale Samuel to tady včera rozbalil, pak odešel domů a řekl, že to postaví dneska and I was like, ok, já budu mít zakončení vlogu a on šel na Majáles. Teď mohla bych být samostatná, nezávislá žena a postavit si to sama podle návodu, určitě bych mohla, ale za prvé si myslím, že to nezvládnu. A za druhé, why would I do it myself when I have a man for it? Sprinkle, sprinkle. Takže momentálně to vypadá takhle. Už mi do Prahy přijeli kočičky, takže já se místo stolečku jdu zabývat tím, kam jim dám tady tu jejich food station, protože ta rozhodně nebude u televize. A taky uklízím a točím pro vás uklízecí vlog, takže sice není postavený stoleček a nevidíte to v plné své kráse, ale víte, kdy to uvidíte? V příštím videu, v příštím stěhovacím vlogu, ok? Sprinkle, sprinkle. Takže tohle je pro dnešní vlog vše, byl trošku chaotický, as usual. Čekali jste ode mě něco jiného? Ne. Děcka, abyste se necítili, že se vás o něco ochudila, tak já vám aspoň ukážu tady tuto kytku, kterou jsme postavili místo stolečku. Lego kytka krásná, I was like, ne, já se nebudu kupovat prostě další krám do domácnosti, který nepotřebuju. Ale je to tak strašně roztomilé, možná tam do jiné vázy, protože tahle je taková moc jako velká na to. Ale strašně se mi to líbí, je to úplně roztomilé, nádherné a jsem rozhodně tempted si koupit další Lego kitku, protože mi to bavilo. Já budu stavět kytičky a muži budou stavět stolečky. Takže to je pro dnešní vlog všechno. Já se jdu vypořádávat tady s úklidem a uvidíme se v příštím videu. Mějte se krásně a pa pa!